Parker, Fichi, Meglia Sportin, Rebata Barasem, Ayun Kao. L'étiquette C, sur les Seki, Grèce de Soubichon, Evo Deliet, Meglia Sportin, Rebata Barasem, Ayun Kao. I oni dostávají právě ten zasekí místo ve třídě C. A také krásné továrny. Nebo nějaký slavný mesta. Gratulujeme si. S těma dechníkama, to bylo hezčí. Jeden. Můžete si počítat, že mají připravenou tašku speciální na stejné poháry.